Dobrý den, přeju vám hezký začátek týdne a na úvod bych vám rád ukázal obálku tohoto čísla Respektu. Je taková zlověstná. My jsme se rozhodli zrekonstruovat jednu kauzu, kterou média podávala ve velmi varovném tónu, totiž, že dva chovanci výchovného ústavu brutálně napadli své vychovatele. A ministr školství potom přijel na místo a mluvil o tom, že je potřeba nasadit větší míru represe vůči problémovým dětem, kteří v tomto zařízení žijí. A naše reportérka zkoumala situaci v výchovném ústavu v Králíkách a dalších několik týdnů a zjistila, že ta celá věc je trošku složitější. A to sice, že ti dva hoši, kteří byli v médiích vydáváni automaticky za agresory, tak ve skutečnosti čelili poměrně silnému týrání ze strany vychovatelů a žili v podmínkách, které jsou šokující. Takže určitě doporučuji ke čtení tenhle ten článek, který je objevný ve smyslu, jak se něco může jevit jedním způsobem a realita je úplně jiná. Letos na jaře uplyne 10 let od vstupu Česka do Evropské unie a my jsme se podívali na to, jak vlastně náš vztah k ní vypadá, jestli ta česká euroskepce je tak silná, jak se zdá. A zjistili jsme, že ne, že Česko je poměrně v zásadě spokojený a fungující takový stabilní prvek Evropy, že to není tak špatné, jak se zdá. A analyzovali jsme také, jaké další cíle bychom si měli klást a co vlastně v rámci EU dál dělat. Na odlehčení bych vám rád doporučil text v rubrice Civilizace, protože počasí se oteplilo a léto se blíží, takže určitě mnoho lidí se bude věnovat posilování a zlepšování fyzické kondice. A teďka je velmi v kurzu posilování s takovou zvláštní kovovou koulí, které se říká kettlebell a původně pochází z Ruska. Vypadá to trošku jako cirkusácké náčiní. Nicméně láká to velmi městské střední vrstvy, protože to posilování je velice funkční jako prevence různých bolestí zad a dalších civilizačních nemocí. Takže náš autor analyzoval a reportuje z posiloven, jakým způsobem s tou koulí pracovat a proč je tak populární dneska. Rád bych vám popřál hezký týden a příjemné čtení.